Dámy a pánové, po roce se vracíme na místo činu do pražských Letňan na herní veletrh 4Games 2017. Momentálně se nacházíme v obrovské hale od Alzy a na co se v ní můžeme tentokrát těšit? To, že se Alza hodně zajímá o gaming, potvrzuje tento herní koutek. Máme tady Alza Gameboxy Extatus, máme tady streamovací sestavy Checkloud Germia a na všech těchto strojích si budete moci zahrát exkluzivně nejnovější verzi hry Kingdom Come Deliverance. Kromě počítačů si zahrajete i na konzolích Xbox One, PlayStation 4 a na nabušených mašinách Alza Gameboxy budete moci exkluzivně zahrát bezdrátovou virtuální realitu. A když už jsme u těch exkluzivních věcí, nebude tady chybět Alza OC Academy, kde si lidé budou moci vyzkoušet extrémní taktování s tekutým dusíkem. A kromě her a počítačů se také můžete těšit na krásnou ukázku elektromobility. Jako třeba na takovou Teslu. To všechno v Alza hale. Letošní 4Games 2017 bude tedy opravdu nabitý. Začínáme už zítra v 10 ráno, tedy 19.10. a pokračovat budeme až do 22.10. My vám z této akce budeme pravidelně přinášet reportáže, ale jestli vám nestačí jenom videa, můžete se přijít podívat sami.